Jo, už nahrávám, dobrý. Dobrý den, pánové, vítáme vás u čtvrtého vstupu. Čtvrtýho, vole, kazíš mi program. Je 20. Dneska je 20. několikátýho března. My pořád jsme na cestě do Monaka. A opět jsme zase v prdeli. Názor na ukázku. Minutku. No, já nevím, jestli to bylo vidět. Každopádně tady fronta jako kráva. Kluci jsou nastraný, já jsem nastraný. Ne, já nastraný nejsem, já jsem v pohodě. Já jsem se vychrápal teďka, že jo? Já si celou dobu chrápal, mám si zlomil vás. Klasika, ale my tady s Davem. Tady máme vedle pěkného pána, ano. italského úředníka. Dobrý den, pane. Buonasera. Halo? Zdravíme risotto. Risotto, makaroni, pizza. Nádro formáči. Kde? Tak jdi do prdele. Jak je vidět, dámy a pánové, naše cesta do Monaka je plná problémů. Začalo to sračkou v Plzni, pokračovalo vichrem na Logo di Carne Polo, Carpaccio, Parmašunka, nevím co ještě všechno. A nyní stojíme v obrovské kolaně na dálnici. Já bych si to na chvilku počil. Tamhle bych zabral zoufalou paní z Japonska. No, tak se od nás odvrací. Sami to vidíte. Přátelé z východu. Tak toto byl pro dnešek konec čtvrtého sobotního Ranního vstupu. teď už ne vánočního, večerního vstupu. Ještě minutku. Tohle je prosím vrtulník. Čau. Dámy a pánové, máme tady pátý vstup. Asi o minutu později. Kecáte, asi hodinu později. Kecá, 10 minut maximálně. A já vám teď ukážu, jak je to pěkně v prdeli. Sledujte. Jsme totiž, víte kde? Kde jsme? To před Milánem, že jo? Ano, my jsme před Milánem, to znamená já vám neřeknu, jsme pěkně v Řídí. My jsme pěkně. No před Milánem, no. A Miláno je co? Prdeláko. A vyslovuj pořádně. P, R, D, E, L. Čura. Až takhle umí to auto rychle jet. Zatím konec pátýho.